Turn on duck. Let's do it. Do it. お前はもう死んでいる。何？ジョークダルト。ノーコーラ。Máš bombu? Máš bombu, Tristan? Zjebeš jí, kadle! Já tě nebudu tvoje bejt, jsi zopovaný, jsi rozjelený, jsi sobě mi buzrán ten opíči. Já to myslím. S bombou na B, kurva! Já to myslím. Řekaj, dufank, čo? Aha, já mám bombu, no tak pojď se B, moje. Oni už to dobějí, kamo.